Čau, jmenuji se Leo a právě jsem přijel na tenhle ten rozhovor tady s mladýma klukama, kteří jsou šikovní podle mě, dělají něco, co je baví a to já cením, protože já dělám to samý. Ráno stanu, nasnídám se, dám si banán, jedu na trénink, vrátím se z tréninku, dám si oběd. Většinou tak 2-3 hoďky mám pauzu, tak se jako válím někde v posteli, víš, nebo na gauči doma. A pak od 7 mám zase další trénink a jdu zase na trénink, takže mám dvoufásový tréninky každý den prostě. A když mi zbyde čas někdy večer, tak poslouchám hudbu a napíšu občas něco a tak. A co děláš jakoby ten trénink? Thajský box. Hudbouhle. Dvou jsem začal, že jsem udělal ten krávo obrovský hit, vole, gangsterský, vole, bounce. To jsem, to mi se počkej, kolik mi bylo, 15, 16 a 15 mi bylo, no. Tak to jsem vlastně tenkrát začal nějaký videoklip, tím jsem začal, to mě bavilo tenkrát, pak jsem se na to vysral, protože jsem právě začal boxovat, takže to, mi to vymlátili z palice, tyhle ty kundoviny. No a teď jsem se k tomu nějak vrátil úplně z ničeho nic, prostě mě napadlo udělat písničku jakoby o tréninku, náš gym se to jmenuje. No a začalo mě to bavit, no, řekl jsem si proč ne. Teď z toho vzniklo, že už jsem nahrál, já nevím, nějakých 15-16 písniček a udělal jsem z toho prostě to, že jsem to všechno dal k sobě dohromady a řekli jsme si, že z toho uděláme album. Tak album vychází 15.11. Producenti, tam bude vlastně track od Meckela, tam bude Nová doba, pak tam budou písničky od Typhoona z Brna, pak tam je od DJ MAK, tam jsou tracky, pak asi 2 nebo 3 tracky od Zdeňka Hrubýho a Kiki Pro taky tam udělal jeden beat. A jinak jako hosty, tam mám jenom jednu zpěvačku, která se jmenuje Nicky Lee, je z Plzně, holka mladá, šikovná. Tak s tou jsem udělal jeden track a jinak tam žádný hosty nemám. S Papa Fimi to bylo vlastně z jeho strany, se ozval, že bude dělat nějaký demíčko, takže mi poslal beat, jestli bych to nenahrál, nahráli jsme ho, ale nakonec toho demíčka sešlo a asi to nebude, no. Tak neřeším to vůbec, že jo, tak já se tomu směju, víš co, to jsou pro mě úplně bezcenní lidi, který prostě sami asi nějak mají se sebou nějaký problém, si myslím, jsou se sebou nevypořádaný nějakým způsobem, mají komplexy a řeší to tak, že sedí doma na prdeli a píšou komenty, místo toho, aby třeba dělali něco, co jim bude dělat peníze a tak. Takže jakoby těma s těm lidem se s ním a jsou pro mě ubohý samozřejmě. Jsou to, ale jako všiml jsem si, že to hlavně jenom v téhle hudbě, jo. Co se týče jakože hip-hop, tak si myslím, že okolo toho hip-hopu jsou nejvíc zamindrákovaný lidi a největší sociálové a prostě úplně mi to přijde směšný. A je to asi tím, že to je jakoby hudba, ta hudba pochází z ulice, že jo, je to o tom prostě, ale je prostě už proto se tak jmenuje to CDčko, je Nová doba a spousta lidí si to prostě neuvědomuje, že v uvozovkách ten hip-hop právě už je dávno mrtvej, že jo. A na to já prostě narážím jakoby s tím albem a já se to prostě jenom užívám, jak ty lidi jsou tady zaostalí a furt řeší ty hovna dokola, no, takže to mě baví. A samozřejmě něco by bylo jinýho, kdyby ten člověk, když ho potkám na ulici, jak mi to řekl do očí, jo, třeba. Co se mi zatím teda ještě nestalo. Tím nechci říct, že jsem nějaký drsňák nebo něco, ale teď mi asi volá. Volá se nějaká kunda, počkej. No, to je jedno. Zvedneš mi to prostě. Jo, dík moc. Počkej. To asi nestačí nevíte. No, vole. Teď jsem tady mladýma klukama točíme porno. Tak přijeď. No. Modřany. Modřany Frere jsem našel normálně tady
Jeden takový to, takový úřádek pro mládež. Tady se točí porno, normálně profilové. Jsem zvou lidi, normálně mladý kluky. Točí se tady pečko, stačí ti to? Za pečky, kilo. Budem sem jezdit každý pátek. Hele, já ti pak zavolám, jo? Tady nebudu řešit, pak ti zavolám, jo? Čau. Kde jsme to vlastně skončili? Jo, u těch zmrdů, co mě hejtujou. No nic. Ne, tak samozřejmě, že jako většinou tyhle ty urážky. Víš co, jako něco jiného, když třeba za mnou někdo přijde a řekne OK, a hudba tvoje stojí za mnou, že jo, tak to beru prostě, víš co, tak každému se líbí něco. Ale jako takový ty, jak tam jsou takový urážky a nedávky, tak to mi samozřejmě nikdo do očí neřekl teda ještě zatím. A myslím si, že ani neřekne, protože jakoby ty lidi, co to tam píšou, tak to jsou většinou takový to, ty vyhulený, víš, ty debilové v těch čepičkách a prostě. Jasně. Takže tomu se spíš tak směju, no. Jo, tak občas jo, tak samozřejmě je to taky díky tomu, že jsem byl no, vlastně měsíc v živém vysílání, že jo, byl jsem v té reality show, takže to udělalo hodně, že jo. Takže hlavně holky mě poznávají, že jo. A tak asi to užívám. Už nikdy, protože tady jde o to, že prostě člověk si neuvědomí to, že vlastně bude zavřený dlouhou dobu s lidma, který nezná. A samozřejmě tam prostě po týdnu vzniká okamžitě ponorka, že jo. Ty lidi prostě ti nesednou, že jo, a teď všichni tam chtějí soutěžit, že jo, každý chce prostě vyhrát, takže každý je levej. A jako myslím si, že to byla dobrá zkušenost, ale už bych to asi nedal. Šel jsem tam kvůli tomu, že se prostě nějakým způsobem zviditelním, no. A samozřejmě jsem tam šel kvůli tomu, abych si ořál krlce a opálil se. Zadarmo dovolená 3 měsíce v Karibiku, tak dobrý to bylo. Tak z českého poslouchám. Určitě Rogotox se mi líbí. James Cole, Hector se mi hodně líbí. Je tam ještě vůbec někdo? Tyvo, asi to je všechno z českého. Ze slovenského se mi líbí My Spirit a Rytmus. To je všechno, co poslouchám. Ze světa? Ale tak... Tiger je dobrý, to se mi líbí, mi líbí s tím jeho styl a... Samozřejmě, ještě kdo se mi líbí je... Lil Wayne a takovýhle z ty lidi, víš co, jako známý. Poslouchám hodně tuhle z tu hudbu spíš, no. Já tyva, asi to. Přemýšlel jsem, že bych udělal jeden track s Evou a Vaškem, víš co, ale nevím, no, jestli to vyjde. A to je asi tak všechno. Já jako cením tam ty lidi, co jsem řekl, ale zatím to. Zatím jsem rád, že nahrávám se. Ahoj, ahoj. Vy jste dorazili na to natáčení, jo? Dorazili jste na to natáčení. Dobrý den. No, ještě točíme. Chudáci, nevědí ještě, co říkám. Ještě se baví, ne? Kolik mám pár bod? Tyhle, co nevím. Od tohle z toho klipu jich je hodně, ale... Myslím si, kvůli tomu klipu jsem si koupil asi 6 bar bod. A... Jako za stolik jich nemáme, nevím. Tak třeba 10. 10 pár bod, ke každému tričku musí být jiný, věc. Pane, já jsem si žel kouby boty do Adidasu. Říkám, to jo, udělám nějakou píčovinu chytlavou, kterou si budou zpívat prostě 13-letý holky v autobuse. A to se mi povedlo. Jo, tak samozřejmě bych chtěl poděkovat všem fanouškům, jakoby, který píšou pozitivní věci a který mě poslouchají, líbí se moje hudba.
Tak těm děkuju a to asi tak všechno. Kupte si CDčko, si můžu koupit nový boty.